noční víly se plíživily rosou, ale českým šlo k duhu spíš mléko. Tahle bílá tekutina pochází od krav, ale i od koz, ovcí, kobyl a vůbec všelijaké té sací čelátky, a je to také to první, s čím se všichni savci setkají jako s potravou zajišťující život. A co člověk? I pro dospělého člověka je mléko zdrojem energie, vápníku, vitaminů a důležitých minerálních látek. V mléce jsou bílkoviny, sacharidy, tuky, vitaminy rozpustné ve vodě a v tucích, minerální látky a voda. Energeticky nejbohatší je mléčný tuk. Je nositelem chuti a vůně mléka. Proto nám to plnotučné chutná víc. O sacharidech neboli cukru můžeme říct, že sice dělá chuť, ale sladí méně než cukr řepný. Minerálních látek je v jediném litru 7 gramů. Výtečné pro tělo jsou vápník, draslík a stopově je také přítomno železo, kobalt, mangan, fluor, molybden i zinek. Dospívající homo sapiens potřebuje 1,3 gramu vápníku za den. Přesně tolik je v jednom litru mléka. A vitamíny? Tak třeba Ačko přispívá k udržení normálního stavu zraku. Vitamíny B2, B6 a B12 snižují míru únavy a vyčerpání, biotin přispívá k normálnímu stavu vlasů a kyselinu listovou potřebuje tělo k normální funkci imunitního systému a v těhotenství. Takhle to rozhodně nejde. Mléko musí být čisté a na to je třeba dbát už ve chlévě, na pastvě i při dojení. A čistota se prověřuje stále. Vzorky se berou přímo u farmáře, řidič cisterny, který musí být schválen příslušným orgánem, také mléko kontroluje odběrem vzorku a pochopitelně mléko zkoumá i mlékárna. Když farmář naruší čistotu mléka dezinfekcí, antimikrobními přípravky nebo přidá mléko od dojnic léčených antibiotiky či jinými léky, pak mlékárna nechá zaplatit celý obsah cisterny farmáře. Takové mléko již nelze pustit dál a dá se využít pouze nepotravinářsky. Mnoho staletí trvalo, než lidé přišli na to, jak získat dostatek bezpečného mléka. Díky objevu, o který se zasloužil vědec Louis Pasteur, dnes můžeme běžně nakupovat konzumní mléko z regálů a nemusíme stát fronty s bandaskami na nalévané mléko a to pak převařovat. Pasteur se narodil roku 1822 ve východní Francii, kde později působil na Štrasburské univerzitě. Mimo jiné zásadní objevy provedl významné výzkumy i v oblasti kvašení. Prokázal, že kvašení je životní projev mikroorganismů. K zabránění nežádoucího kvašení potravin vypracoval metodu tepelného ošetření mléka, nazývanou pasterace. Při ní se mléko krátkodobě zahřeje na teplotu pod bodem varu, tím zůstanou uchovány hodnotné složky, ale dojde ke zničení mikroorganismů. Dnes musí veškeré konzumní mléko projít pasterací. Pozor, ničeho se nedotýkat. Pasteur, nepasteur, hygiena je přísná. Mikroby je třeba hlídat nejen na těle dojnice, v krmivu, ve stelivu, na strojním i dojícím zařízení, ale také v nádržích, potrubí, ve ventilech, cisternách a hlavně na lidech. Při zpracování mléka na konzumní se na výrobní lince lidská ruka mléka nedotkne. Ani obalů před jejich definitivním uzavřením. Mléko kontrolují i nezávislé laboratoře a k nim 10 referenčních. Hlídá se nejen kontaminace, ale sledují se i nutriční hodnoty a provádějí chemické rozbory mléka. Závěr kontrol je jasný. Mléko je bezpečné. I farmáři si sami hlídají kvalitu a žádají o rozbory. Je to v jejich zájmu, protože chtějí své vyprodukované mléko prodat a v konkurenci bez kvality neobstojí. Čerstvé mléko nebo trvanlivé? V
čem je rozdíl? V zásadě jde pouze o rozdíl v tepelném ošetření mléka. V České republice musí být veškeré mléko určené k lidské spotřebě pasterováno. U čerstvého mléka dojde k zahřátí na 72 až 85 stupňů na dobu několika vteřin a jeho následnému rychlému schlazení. Výsledkem je nejen bezpečné, ale i chutné mléko. Trvanlivé mléko se ošetřuje systémem UHT, Ultra High Temperature. Při této technologii se po dobu několika vteřin mléko zahřeje až na 142 stupně. Tím se zneškodní všechny mikroorganismy a mléko se stane sterilním, ale neporušené živiny, vitamíny i chuť zůstávají. Mléko subjektivně sice může někomu připadat chuťově méně výrazné, ale tělu prospívá stejně jako čerstvé. Na to, že mléko je různě tučné, už jsme si zvykli. Ale jak se toho dosáhne? V mlékárně se nejprve všechno mléko odstředí. Oddělí se smetana, která jde ke zpracování, třeba na máslo. A co se děje pak? Do odstředěného mléka se zpět přimísí v požadovaném poměru určité množství odstředěné smetany a dojde k homogenizaci, to je ke zmenšení a sjednocení velikosti tukových kuliček. Aha, tak homogenizací dojde k tomu, že dnes už na povrchu mléka smetanu nenajdeme. Plnotučné mléko obsahuje nejméně 3,5% tuku, polotučné až 1,8%, odtučněné nejvýše 0,5% tuku. A pozor, selské, kde úprava tučnosti vůbec neprobíhá, musí mít více než 3,5%. A to je důvod, proč tak chutná. I pro mléko od farmáře platí stejně tvrdé předpisy a nařízení. Také u nich probíhá veterinární kontrola. Jejich mléko musí být také vyráběno v přísných hygienických podmínkách a musí být řádně označeno a skladováno. V mléčných automatech, kde se prodává syrové mléko, o bezpečnosti rozhodují také kupci, a to hlavně kvůli nádobám, do kterých mléko čepují. Za jejich čistotu odpovídají sami. Zde je nejlepší vrátit se do doby našich babiček a takové mléko převařit. Zejména děti jsou závislé na prospěšném působení mléka v organismu. Když se dětem nabídne vhodná alternativa zaslazené nápoje, nemusí to být bez úspěchu. Jen si připomeňme, že u mládeže denní potřebu vápníku obsahuje jediný litr mléka a přitom děti mají pití mléka zakódované už od narození. Nemusí vědět, proč a co v mléku je. Stačí, že to ví někdo jiný. A pro dospělé také platí. Kudy teče, tudy prospívá.